Když litomyšlské kino Sokol po prázdninách roku 2012 začalo promítat digitálně, doufalo vedení kina i ve zvýšenou návštěvnost. Nikdo však nečekal, že návštěvnost a s ní i tržby si povedou o tolik lépe. Pro srovnání, za celý rok 2011, tedy v době před digitalizací, se prodalo 7000 vstupenek. V roce 2013, tedy první rok kina v modernizovaném provozu, stoupla návštěvnost až ke 13 000. Výnosy z tržeb jsou 1 239 252 korun, což je nárůst o 100%. Přesto je v kině Sokol stále co zlepšovat. Každá inovace v kině samozřejmě souvisí s penězi. My jsme příspěvková organizace, takže jsme závislí na finančních dotacích z města. Já usilovně jednám o tom, abychom vylepšili v kině sedačky. V litomyšlském kině Sokol se v roce 2013 promítalo celkem 466 filmů. Na prvním místě z hlediska návštěvnosti se umístil film Babovřesky režiséra Zdeňka Trošky. Jenom řeknu takovou malou perličku, my jsme promítali Babovřesky 5x za sebou a za tu dobu promítání kino na tržby vydělalo necelých 100 000 korun. Bohužel to bylo jenom jednou. Úspěšné promítání filmu 5x za měsíc vedlo v litomyšlském kině k rozhodnutí reprízovat ho ještě v dalších měsících. Celkem jej během 10 projekcí navštívilo 800 diváků. Ty vole, já nic nevidím. Tak ten váš tatíček před chvílí sestřelil faráře ze stromu. S tuchovkou. Ráno s courou nějakou na výboru. Odpoledne s puberťačkou přímo v našem baráku a v noci, abych tě v ložnici dorazila já. Víš, co seš? No, starosta. Asi se vám to nebude líbit, ale jmenuji se Petr Šoustal. Druhým filmem, který se vymykal běžným počtům v návštěvnosti, byl v roce 2013 zahraniční film Hobbit – Neočekávaná cesta režiséra Petra Jacksona. You'll have a tale of two to tell when you come back. Can you promise that I will come back? No. And if you do, you will not be the same. Fanoušci kina Sokol se dočkali také nových internetových stránek. Najdete je na adrese www.kinolitomysl.cz. Na těch webových stránkách naleznete veškeré informace o filmech, ale hlavně máme rezervační systém, takže můžete si zarezervovat svá oblíbená místa a co je důležité, že si můžou vstupenky zakoupit z pohodlí svého domova, takže předejdou tady tlačenici u pokladny. Program kina na měsíc únor už je všude vyvěšen. Teď vám ale prozradíme několik novinek z měsíce března, hlavně těch vymykajících se z široké filmové nabídky ostatních kin. Rád bych diváky pozval na dokument, který se jmenuje Trabantem až na konec světa. Je to takový úsměvný dokument, který mapuje cestu několika málo nadšenců po Jižní Americe a tu cestu oni absolvují Trabantem, takže takový úsměvný dokument. Jsme jeli levejma kolama po prkna a tady chybí. A vás to všechny uneslo a nás už to neuneslo. Vypadá, že jsme se ani nechytli ramenem. Ale dobrý, no. Prostě tady chybí to prkno, no. Ani Trabant není dost lehký na takový velikát. Druhá pozvánka patří příznivcům opery. V březnu se bude v litomyšlském kině promítat záznam opery Růžový kavalír Richarda Strause v Metropolitní opeře. A poslední pozvánka patří všem těm, kteří rádi čtou, protože ve spolupráci s knihovnou Litomyšl zde v kině přivítáme vzácného hosta, spisovatele pana Vlastimila Vondrušku. Takže to je takový výčet nebo základní výčet toho, na co by se diváci mohli během března těšit.